jako opravdu ty hodiny vyplaly a to, takže to je jako hrozně hezký tohle vlastně vidět potom, jako když se to tady fakt jako sejde. To bude mít nevýhodu proti těm ostatním. To klidně pusté, to my si tady opítáme. Jo. No, pracujeme. A příště všichni v bílých svetrech. Předvést výstavní postoj. Jak to vypadá zhruba takhle. Jedna strana, druhá strana. Zkus vepředu a otevří. Ne! Dobrý, já mám napocenou.